Přeji hezký dobrý den. Město Tachov upozorňuje voliče na změnu volební místnosti okrsku číslo 3 v souvislosti s volbami do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky konané ve dnech 25. a 26. října 2013. Volební místnost, která byla na zámku Rokycanova 1 Tachov, je přemístěna do budovy katu Pivovarská 281 Tachov. Tato změna se týká voličů, jejichž trvalé bydliště je v ulici Hálkova, Horní, Máchova, na Jitřence, na Vinici, Palackého, Petra Jelemnického, Příčná, Sládkova, Slezská, Švermova, Smetanova, Tichá, Volinská a osada Mýto. Dále vám opakovaně oznamujeme vyhlášení výběrového řízení na obsazení místa úředníka nebo úřednice odboru sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu v Tachově. Náplní práce je zajišťování agendy veřejného opatrovníka v působnosti obce tzv. Druhého typu, vypracování zpráv pro policii, soudy a jiné instituce a také vedení spisové služby a administrativy. Jedním z kvalifikačních požadavků je ukončené vyšší odborné vzdělání. Předpokládaný den nástupu je 2. ledna 2014, případně dle dohody. Písemné přihlášky do výběrového řízení se všemi požadovanými náležitostmi přijímá podatelna Městského úřadu v Tachově nejpozději do 21. října 12 hodin. Pokud vás výběrové řízení zaujalo, naleznete jim v úplném znění na úřední desce Městského úřadu a také na webových stránkách města. To je pro dnešní vysílání vše, přeji vám krásné prožití týdne.